Včera jsem ztratil červenou tužku, takže od této chvíle již nemohu podtrhávat názvy kapitol červeně. Deník tím ovšem ztrácí na přehlednosti. Jak se blížíme k pólu, služuje nás stále větší a větší mráz. Dnes ráno klesl teploměr tak hluboko, že jsme nemohli najít rtuť. Teprve po 15-minutovém usilovném zahřívání trubice dechem vylezla na minus 50 stupňů Celsia. Takový mráz je pro středoevropana přímo vražedný. Proto jsme dalším dýcháním vyhnali teplotu na 42 stupňů pod nulou, což už se dalo vydržet. Není divu, že za takové situace uchyluje se člověk alespoň v myšlenkách do tepla a pohody. Náčelník vzpomněl proslulého vedra 88. roku, kdy se v jeho rodné Třeboni vypařily 3 rybníky. Lékárník vyprávěl zase, co se mu nezřídka stávalo v létě mezi 2. a 4. hodinou odpolední. V tu dobu se mu prý do výkladní skříně opíralo slunce tak, že se v lékárně potil. Varel Frištenský se rozhodl, že nám také podobnou příhodu poví, ale nemohl si na žádnou vzpomenout. Následujícího dne klesla teplota tak hluboko, že se nám vyhnat rtuť z baňky do trubice už vůbec nepodařilo. Dobrý kamna jsou taky muzgrávky. Trvá poměrně dlouho, než se rozpicujou, ale o to díl pak zase hřejou. A nebo americká kamna. U nich je dobré, že to teplo vnímáte nejen pokožkou, ale taky očima, jak to skrze tu slídu krásně svítí. On by stáčil, pánové, i bubínek. My jsme takhle s magistrem Boučkem jednou hráli šachy a já ho roztopil úplně do ruda. A magistr povídá, ty kamna jsou nějaký malý. A já povídám, vždyť jsou to nejmenší kamna, které jsou k mání. A on povídá, mně se zdá, že jsou menší a menší. Já se na ně podívám a vidím, že se ty kamna propálily těma nožičkama do podlahy. To je nádhera, to je nádhera. Až přijedu domů, dám si do pokoje 4 kamna, ty, co jste jmenovali, a ještě tam dám piliňáky. Václave, nerad bych stříčkoval, ale byť i to uchtáh komín. Dám do každého rohu 1 komín. Na komínech se nesmí šetřit. Poslyšte, pánové, až zase příště půjdete na nějaký ten pól, tak se mnou teda nepočítejte. Já jsem tímhle zájezdem vysloveně zklamaný. Náčelník správně usoudil, že nás takové představy oslabují a pro následující dny vydal seznam témat povolených k rozhovorům. Téma na pondělí: význam mrazu v boji proti infekčním chorobám. Úterý: zimní krása okenních skel. Středa: zážitky z bruslení. Čtvrtek: medvědi. Vyzdvihněte přednosti ledního. Pátek: holomrazy. Tak, kousek. Tady to je. Polárka přímo v nadhlavníku. Právě stojím na místě, kde zemská osa protíná povrch planety. Severní pól je dobyt. Ukáž, pust mě tam taky. Dobyt! Teď já. Dobyt! Teda nic moc. Pojďte tam náčelníka, šup. Přátelé, kamarádi, bratři. Po měsících útrap, strastech putování nám bylo dáno stanout na nejsevernějším místě naší planety. Je to místo, na kterém konečně stanul Čech. Je to sice poněkud skaleno tím, že jsem Němec,
ale jen jménem. Hlavou, srdcem i těmahle nohama jsem Čech. Taky rukama, Karle, rukama. Jsme to my, praští otužilci, kterým bylo dáno stanout na tomto vysněném místě všech otužilců světa. Ale skrať to, je tu zima. Není pro muže hanbou, když v místě věčného mrazu uroní kroupu. Nechť tedy do rachotu našich slzí zazní naše sokolské nazdar. Zdar! Na jih. Na jih. A zase na jih. To není možné. Ale to není všechno. Krištenský, stoupni si zády k náčelníkovi. Když oba dva vykročí vpřed, oba dva půjdou na jih. To jsou věci. A to nejlepší jsem si nechal na závěr. Vojtěchu, udělej mi na pólu značku. Tak, podívejte se. Jdu na sever. Normálně jdu na sever. A už jdu na jih. Na sever. A na jih. To jsou věci. No, můžeš si to klidně vyzkoušet. To jsem teda zvědav. No jo! Na pokraji smrti mrazem, na pokraji smrti hladem, na pokraji smrti vysílením. Ale stálo to za to, kamarádi. No, já tomu možná tak nerozumím, ale za sebe teda musím říct, že tady nic tak extrovního nevidím. Když to srovnám s tím výletem na Kokořín. Ale to se vůbec nedá srovnávat. Jak to? Tam byly aspoň ty skály pískovcový, občerstvení. Co je tady? Prd. Mlč radši. To je přeci zážitek na celý život. Já si to zkusím ještě jednou. Klidně, to se neochodí. Na sever. A na jih. Na sever a na jih. To je nádhera. To jinde na světě nezažij. Moment. Ještě na jižním pólu to můžete zažít, samozřejmě, ale obráceně. Hlavou dolů.